Vítám vás tady všechny v rámci večera Off-City nearchitektů. Kdo Off-City zná, tak už ví, že vlastně jedna z linií našeho projektu je o přednáškách. V loňském a předloňském roce to byly přednášky významných českých architektů, ale to jsme se rozhodli tuto linii obohatit o nearchitekty a to osobnosti, které nějakým způsobem pracují s veřejným prostorem, městem a krajinou, ale jiným způsobem. A první osobností, kterou tady dneska vítáme, je tedy Věra Marešová, grafická designérka a s ní DJ Blue, který mě bude doprovázet. Zároveň vás zvu na další Off-City architekty. V dubnu to bude Kateřina Šedá, výtvarná umělkyně, držitelka ceny Jindřicha Chalupeckého za rok 2001, takže to myslím, že bude taky zajímavé. A další informace na stránkách Off-City projektu. Děkuji. Díky. Tak já postupně se nám rozehraje hudba. A děkuji, že jste přišli na moji přednášku, děkuji, že jsem byla pozvaná do Off-City. A tématem přednášky, vlastně čím chci nějak upozornit, sdělit něco vám, tak je identita, město, grafický design a především význam detailu. Co je detail ve vztahu s městem? Že vlastně jsem byla oslovena z toho důvodu, že spolupracuji dejme tomu s městem Brnem na různých projektech, ale začalo to projektem Brno. Ale tady jenom zdůrazňuji, že identita je o České republice, česká vlajka, ale budu se i zabývat symbolem, barva, piktogram. A to si myslím, že v celku je pořád ten detail. A když je ten detail domyšlený do detailu, tak z toho vzniká systém, který dobře funguje. A je potřeba, aby ten systém dobře fungoval v ohledu města. Brno. V Brně jsem se narodila. Vlastně logo města Brna je jakýsi první článek, který se rozvinul i pro mě jako pro další tvorbu korporátního designu. Město Brno vzniklo v roce 2004, logo pro město Brno, ale i vznikl velký rozsáhlý manuál jednotného vizuálního stylu. A ta spolupráce trvá doteď, protože Brno má svoji jakousi kancelář, strategii města Brna a neustále se rozvíjí nový projekty. Tady je vidět, že ta spolupráce s městem Brnem funguje, jelikož se to objevuje po městě. Snaží se i lidi na magistrátu prosazovat to logo, hlídají, aby bylo správně užito. A tady jsou patníky. A to je vlastně zajímavá věc, že logo a vlastně identita, celý vizuální systém by měl fungovat a tím vytváří tu identitu. A vlastně tady ukazují i ten detail, ten nepatrný detail, který vytváří tu identitu. A ten detail je důležitý v tom vnímání toho občana. Že dál vlastně můžu ukázat, tady je identita města, je taky jakási street art. Je to taky identita. Nechci zdůrazňovat jenom ten grafický design, ale to je taky ta identita, která se mění. Je to hlavní nádraží, výstup. Je to prostě identita, která se bude přetvářet, měnit. Sama jsem zvědavá, jak se to bude dál rozvíjet. Uvidíme, budeme překvapeni. A tady se vracím vlastně k tomu vizuálnímu systému, kde všechno bylo dané v rozsáhlém manuálu, který je jedna věc. A pak další věc je ta realizace toho celého samotného projektu, rozdělení do určitých fází, že spoustu lidí si může představovat, že vznikne manuál a teď boom a teď prostě v jednom roce se to všechno nasází, ale to nejde.
protože jsou vyčleněny určité finance a musí se postupně aplikovat, takže v průběhu, dejme tomu, 5 let se aplikovalo orientační systém, zprvu se aplikovaly první tiskoviny. Prostě postupem času, jak na co byly peníze. Ale je důležitý, že se to aplikovalo a že na to byly ty peníze a že to funguje a že se to neustále dál rozrůstá. Další věc, že není to jenom o nějakých orientačních systémech, ale i tiskovinách, které jsou v přímém kontaktu, úplně v tom jako kdyby nejintimnějším kontaktu s člověkem, občanem města, kde se sdělují informace, jak postupovat v nějaké nouzi finanční, jsou informační buletiny a informační servisy, ale tady vlastně neustále je to propojený s tím detailem, piktogramama, ale i barevnostní symbolikou, že to se postupem toho času, co vám tady budu ukazovat, tak budu ukazovat ty symboly barev, ale tady je ukázka, že to nějak funguje a je důležité nad tím přemýšlet, jakou atmosféru tím symbolem a tou barevností vytvořím. To je malá část spektra tiskovin, které vznikly pro město Brno. Informační servis. Tady jsou piktogramy a tady vlastně je ten detail. Piktogramy se tvoří, bych řekla, stejně jak abeceda. Složitý, náročný proces, je potřeba, aby určité linie byly stejné zase u jiného piktogramu. Je to konstrukce. Člověk by řekl, až jako nezáživný v nějaké fázi to může být, aby se dodržely určitý proporce. Ale pak ten celek, když to funguje, tak je z toho potěšení a dá se do toho i ty prvky nějakého humoru dát, určitý detaily, prostě, který to nějak obzvláštní posunou trošku jinam a odliší od jiných piktogramů a vlastně tím vytvářím nějakou tu identitu pro tu danou věc, kde se to bude používat, se to používá ve městě, tak tím vytvářím tu novou identitu. Že je i zajímavé, že vlastně každý město má své jiné piktogramy a i dejme tomu, jestli si všímáte, když cestujete po světě, tak po každý jiném státě jsou jiný světelný semafory, myslím tím ty postpanáčci, tak tam mají úplnou jinou kresbu, úplně jinak symboly. Nebo tam nejsou panáčky, ale je tam ruka napřažená. Úplně jiný významy. Ty významy mají být stejný, tam je ta univerzálnost zase, ale jsou jiný. Tady vznikl spektrum piktogramů. Možná někteří, kdo sledují design, tak se dozvěděli, že Brno město pracuje s nějakým sloganem nebo chce nějak prosadit slogan Žít Brno. A byl to dlouhodobý proces a ještě neustále trvá. Vlastně vznikly nějaké verbální priority, bezpečí, nápaditost a bylo potřeba pro nějakou lepší komunikaci s lidima vytvořit spektrum piktogramů, který to budou nějak podporovat, vyjadřovat. Těch piktogramů tady jsem představila několik, co vznikly, ještě vzniklo mnohem více. A teď se to nějak selektuje a neustále tvoří a vymýšlí. Je to náročné, protože vlastně v tom je několik, dost peněz, investice je to velká a nějaký granty je potřeba s tím nějakou rozvahou to naplánovat. A je taky otázka, jestli město Brno potřebuje slogan. To je otázka. Jestli to je nutné. Že
někteří odborní kritici tvrdí, že vlastně to Brno se získalo dobrou identitu díky tomu logu. Takže jen možná více prosazovat ještě to logo a víc rozšířit nějaké aplikace. To možná by také pomohlo, že by třeba slogan nemusel být. Tady jsou další piktogramy v tom Brnu, ale taky zde ukazuji, že vlastně člověk to možná nějak až tak moc nevnímá, ale jsme hodně obklopeni, co nesmíme, zákazem. To je taky zajímavý způsob, dejme tomu, že bychom to mohli nějak pozměnit a jít na to trošku jiným přístupem, aby jsme nebyli obklopeni samýma zákazama, že nesmíme to. Až pak na nějaké další fotce uvidíte, že při vstupu máte otvírací doby od kdy do kdy a pak spektrum zákazů, že nesmíte s tím. A to je taková jako neoptimistická uvítací nějaká cedule informace. Trošku tady to patří ještě vlastně k tomu procesu Žít Brno. Tak vznikly takový pár slajdů, který se budou, jdeme tomu, sloužit jako předěly v autobusu, kde se budou dávat nějaké informace, kde vlastně více to propojovat s nějakým intimnějším sdělením, více to víc jako prosadit těm lidem, zpříjemnit, otevřít se jako kdyby těm lidem mnohem víc. To Brno. Občanům hlavně. Tady se dostáváme jako kdyby do další fáze. Je to vlastně město. Město jsem to já ve městě, na střeše, že to je ve mně. Je to nějaký si prolínání té identity a důležitýho toho detailu, který vlastně tady je. Těch piktogramů, že možná spoustu ti z toho nemusí všimnout, ale tady člověk, ten panáček jde z těch schodů a nahoře, tak spadne. To jsou funkční detaily, který člověk moc neuvědomuje, ale nějak to na ty lidi působí už samotnou barevností i nějakým vzřením toho piktogramu. To je nefunkčnost, tady to krásně funguje. A to je ten důležitý detail. Tady je jakýsi názvosloví, s kterýma je to v angličtině teda, s kterýma se dá pracovat, ikonogram, piktogram, kartogram, není to moc vidět, mapy, diagram, ideogram, logogram, typogram, fonogram. Vlastně neustále diskuze vzniká, co je to logo, logotyp, značka. Nedávno jsem to řešila s známou, ať nějak vysvětlím nebo píšu, co je to vlastně logo nebo značka. Tak já, dejme tomu, v manuálu užívám, že je to značka, ochranná zóna značky. Běžně se používá logo ochranná zóna loga. Logo je jako kdyby převzaný to je moje vysvětlení, převzaný z angličtiny a značka je to všeobecnější. Zase značka je brand. A mělo by se správně asi používat značka v češtině. Ale jako v tom smyslu pro grafiky, tak zase logo je, dejme tomu, se dalo říct i ten ideogram. A logotyp, tak to je vlastně ten logogram. A logogram je vlastně zkratka artefakty z té firmy, takže je to jakási zamotaná věc, ale logo a značka je to stejný a logotyp, kde pracujeme s typografií, s písmeny, s literama. Tady se dostáváme do další fáze a to jsou
symboly tvaru a barev. To jsou v podstatě tady jenom ty trojúhelníčky, obdélníčky, kolečka, ale jsou červený, zelený, žlutý a modrý. A určitě v té sféře piktogramu orientačního systému nám už symbolizují něco, že běžně používaný po celém světě jsou univerzální tyto tvary i ta barevnost. A že obdélníček zelený vždycky bude unikový východ. Únik, nějaký únik, prostě exit. Žlutý trojúhelník, tak dejme tomu nějaká hořlavina, něco upozornění, celkem už agresivního. Červený kruh, zákaz. Po každý modrý ruch povolení můžeme. Po každý vlastně je to univerzálně. Je na tomto dokonalý, že to funguje po celém světě a je to jakási komunikace. A pořád jsme u nějakého detailu, který je důležitý. A je to tenhle systém. Jestliže funguje, tak ten nepatrně podvědomě nás ovlivňuje a funguje to a musí tak fungovat, aby jsme mohli někam uniknout. A když už jenom v té rychlosti, dejme tomu, nemusíme ostře vidět ten piktogram toho unikajícího panáčka, ale uvidíme zeleně svítící světlo a víme, že tam musíme utíkat. Takže univerzálnost symbolu je celkem důležitá a dále uvidíme ty aplikace, kde jak lze úplně jednoduše s tím pracovat, ale i když ta cesta není dobrá. Tady jenom ukazuji, kolika různými způsoby lze přeškrtnout mobil. A je na vás, co si myslíte, že víc líp funguje, co dává větší důraz, ale to spektrum i v takovýmto detailu je velký. Takže ta omezenost není žádná. V podstatě není neomezená. Dále se dostáváme v tom detailu, který mě vadí ve vztahu možná s architekty. Jedna věc je textura, k tomu se dostaneme později. Další věc je ten piktogram. Jste se setkal už párkrát, že je nějaká norma a s tou normou se pracuje. Norma, myslím, daný někde, usnesený, nevím, prostě v nějakých normech, piktogram vozíčkáře a ten se musí používat a pokud to není aplikovaný nikam na nějaké dveře nebo kde má být tady tento piktogram, tak to dejme tomu komise hasičů neschválí. Tak to mě jenom vadí, proč to nějak neupravit, tady to normy. Jakože lze s tím nějak pracovat, protože pak to máme kolem sebe, ty piktogramy, je to na ulicích, je to, dejme tomu, na pěkné dlažbě, někde u kostela, může to hyzdit, může to být trošku jinak udělat, může to být identický s tím městem, propojený. Ale je to zase dost náročný, že vlastně je to sféra, spadá to pod nějaký značky, takže je potřeba to měnit někde jinde. Ale lze všechno udělat, lze všechno nějak vymyslet, nějakou vyhlášku, nějak všechno vždycky jde. Tady ukazuji, že většina nějakých dveří do nějakého sklepa je polepena z větší části nějakýma zákazama, co nesmí. A stejnak si člověk prostě tomu nevěnuje pozornost. Je to jakýsi vizuální bordel na těch dveřích, nějakých nálepek a prostě neřeší. Ale zase jsou to ty detaily, které nás obklopují, ovlivňují, ale taky vidíme ten detail té barevnosti, toho tvaru, těch zákazů. Je to vizuální bordel, mělo by se to nějak omezit. Tady ukazuji spektrum piktogramů, které jsou celkem už dost starý.
hodně starý, ale je vidět, co lze krásně zjednodušit, jak pracovat se zkratkou a neustále je to čitelný a vlastně může ze samostatných věcí, co zde vidíme, může být dobrý, funkční i logo a je důležité, aby to fungovalo v té černobílé podobě, ten piktogram. Ale zde jenom ukazuji to spektrum těch variant, že jsem ukazovala nějaký své piktogramy, ten nějaký styl, rukopis, ale tady je i jiná ukázka piktogramu, jak lze vytvářet velký spektrum, prostě nálad, stylizací, že nejsme v tom omezení stejně jak v typografii, že máme x několik fontů, písem a neustále jsou jiný v tom právě, že detailu. A tady jsou taky jiný v tom detailu. A tady je zelená plocha. To je symbol, nějaký signál. A tím vlastně přesouváme do té série, kde chci ukázat, jak jednoduše pracovat s nějakou barvou. Tady, dejme tomu, je to světlo přestříkaný na to pruh červené barvy a je to jakýsi orientační prvek v České televizi. V těch chodbách, kde vlastně takhle se značí, teď nevím, jestli je zákaz vstupu, nebo nevím, ale pak tam máme i to únikový světlo, kde to vyřešili zeleným páskem přes světlo, takhle jako kdyby úniková cesta v České televizi. To spektrum jako, ale je jako zajímavé, že to ještě jsem jako nevyužila tu možnost, jako že bych musela využít ten únikový východ, ale asi to funguje, když se tam nalepí ten zelený proužek té pásky, ale vidíme, co jenom stačí nějak ovlivnit tu masu lidí. Doufáme, že to funguje, ale co jenom ten detail, ta zelená barva, zelený proužek, že co by stačilo. A to je to, když ten detail funguje, tak tím můžeme ovlivňovat ty lidi. To je na tom to krásný, že tím grafickým designem můžeme masu nějak masírovat. Tady piktogram v Mnichově. Dost se snažím cestovat a sbírat různý piktogramy po světě a jako sbírat tu inspiraci toho tvarosloví a nějak sledovat, jestli se to nějak odlišuje ta identita, jestli lze poznat podle piktogramu i takovýho nějak tu identitu toho města. A já si myslím, že lze, že dejme tomu švýcarský tady piktogram turisty, tak mají nějakým tom detailu, je to prostě promyšlený, je v tom vidět ten rozdíl, ale jsou tam drobnosti, které by se daly dovyladit vždycky, když člověk to blíže zkoumá, tak tam prostě začíná vidět ty detaily. Tady jsou hodně podrobný piktogramy, které nejsou zrovna tím dobrým směrem a je to prostě pes, no, není to fana. A tady je krásná práce s výrazností piktogramu, červená plocha, ale zase je tam ten detail, že ta červená linka není přetažená přes ten čtverec, že tam vzniká jakýsi divný odpad modrý, což jsem si všimla, až jsem dávala tu prezentaci dohromady, že není to až tak dobře dotažený, ale je to dobrý piktogram. A to je detail ten, jak stoupá ten kouř a jak vlastně navazuje na ten pupílek, co má odpadnout z té cigarety, a to jsou ty detaily, které pak v návaznosti na to celé spektrum těch piktogramů, co vytvořili zřejmě proto, tak je to propojený. To je důležité těchto věcí si všímat. Další piktogramy
spektrum, jak lze s tím piktogramem pracovat, který ovlivňuje vlastně nějak to vnímání, je velký, pak je tam další kreativnost lidí, že je fakt, že vlastně tam dokreslili ty plavky na ty piktogramy. Teď nevím, co pod tím bylo, to by mě zajímalo, už jsem nezjistila. Tady je špatný jako kdyby přístup těm piktogramům, že vlastně tady máme nějaký spektrum zákazů. Jsou tam použity 4 barevnosti. A jako vizuálně na mě nejvíc asi působí ta modrá a červená. A jinak to ostatní tak jako zapadá a nechápu, proč jako bylo použito tolik barev. Tož mohli použít na ty červený kruhy, to přeškrání taky nějakou jinou barvu. To je jako špatný přístup, tudy cesta jako není zrovna dobrá, ale zase můžu tady dělat chybu to, že hodnotím věc, vidím jeden prvek a hodnotím jenom tu část a nevidím ten celý vizuál, což je většinou chyba, když se hodnotí jenom logo, že na určitých bluzích o grafickém designu, tak se tam objeví logo a lidi to kritizují jak pozitivně nebo negativně, ale nevidí to pozadí, nevidí, dejme tomu už to rozpracování, což je chyba. Takže já tady říkám tady u těchto 4 piktogramů, že není zrovna dobrý přístup, ale dejme tomu, že to může fungovat v tom celém spektru. Ale když to nefunguje tady už v tomto případě, tak jak to pak může fungovat v tom celém spektru. Takže už tento moment bych měla říkat, že to funguje, když by to bylo dobrý. Tady je jednoduchý, krásný piktogram psa. Tady jsou piktogramy celkem zábavný nebo rukopisný z Japonska. Ale pořád, když člověk se na to kouká, tak člověk by nemusel ani říct, že to je z Japonska, ale že neustále nám to dokáže přinést i tu informaci, i když je to z toho Japonska, tak pořád to s náma dokáže komunikovat. Je tam jakási ta univerzálnost, ale my můžeme pracovat s tím detailem, který nám dělá tu jakousi identitu toho města, takže ten detail je pořád důležitý i tady v tomto. A musí to být funkční, musí to komunikovat se všema návštěvníkama. Tady je vlastně důležitý a i jakýsi udůvodnění toho, že tady mám doprovod hudební, tak tady je i důležitý signál. Signál zvukový, ale chci se přiblížit k tomu městu, že je důležitý, že nebo každý město má svůj tón, nebo otázka, má každé město svůj tón. Já si myslím, že je tady určitý nějaké umístění v krajině, nějaký určitý provoz, buď to tady jsou tramvaje, nebo jenom autobusy, nebo ani to ne, nebo jenom jízdní semka auta, frekventovanost té dopravy, umístění nějakých továren, škol, kolik škol. To spektrum lze vyjmenovat, co všechno může ovlivnit ten zvuk toho města. A mě by samotnou zajímalo, že jestli by se dalo vysledovat, jestli opravdu každý město má svůj tón, nějakou tu svoji identickou značku, že vlastně každá firma má i svoji hudební jako kdyby značku. By měla mít. Ty velké korporace mají svoji hudební značku, ale to trošku odbíháme jako kdyby více
se k značkám a logům, ale tady chci mluvit o tom městě, o tom tónu, že by mě zajímalo. Nevím, jestli nějaká studie, jestli nějaké město, tónina, dejme tomu, měst v České republice. To je mě přišlo zajímavé, že určitě to má nějaký význam, dejme tomu při budování nějakého nového města, anebo i v té identitě toho města. A to je určitě nějaká akustika a možná mě na to dokázal odpovědět nějaký architekt, jak lze pracovat akusticky s tou architekturou a zajímalo by mě to osobně. Tady se dostávám do další části a to jsou textury. A je to provázané s architekturou, textury města, textury ulic, textury všeho, co vidíme, kudy chodíme. A si myslím, že architektura vytváří textury. Město vytváří texturu. Samotné ulice, toto je fotka někde z Budapešti, nějaká prolouka zbouraná. Na mě to působilo jako textura, doplnila jsem to nějakým si vizuálním prvkem. Nějak to tak na mě vyjadřovalo, tak jsem měla potřebu tam doplnit. Tady vlastně je to obyčejný pohled na chodník ve městě, v Brně, sled textur. Můžu se na to dívat graficky, můžu se na to dívat vizuálně, barevně. Že je úvaha o tom, že architekti můžou pracovat, ovlivňovat použitím té dlažby tu texturu toho města, plochy nějaký barevný. Chápu, že v tom je spoustu položek, se týče použití materiálu, co lze a co je možný. Ale když vím, že lze je, dejme tomu, možný vše a lze nějak pracovat, vždycky se něco dá a to spektrum neustále těch věcí přibývá, materiálu přibývá, tak je otázka, kam se to bude dál posouvat. Tady, že ty detaily, vnímání tady, to, po čem jdeme, tak vnímání, jak nás to může, dejme tomu, ovlivňovat. Vím, že tady tyto prvky mají funkčnost pro slepce, že je to funkční, ale zajdeme tomu s tím pracovat jinak, se týče materiálu. Nevím. Je to mé jakési zamýšlení nad tou texturou toho města, co nás ovlivňuje. Tady jsou, a také otázka ta, jestli vlastně lze podle těch textur identifikovat ten prostor, kde se nacházíme, kudy procházíme. Že to je, dejme tomu, právě z Brna, nebo je to z Prahy, jde to identifikovat. Možná časem, až budu mít větší spektrum textur, tak v tom uvidím tu nějakou identifikaci, že to nějak rozliším. Že to je, dejme tomu, Brno nebo New York. To je otázka a tady vlastně můžeme to sami nějak porovnat, že to jsou textury z Brna a je to nějaká procházka z centru někam na sídliště, centru města na sídliště. A tady toto už není Brno, není to Česká republika, je to New York. A jsou to nějaké textury z mostu. Procházka po mostě. Ale to už jsme někde jinde. A je to zajímavé si tady těchto detailů všímat. A pak to skládá za sebe a pak přemýšlet nad tím, že to, co nás obklopuje a co
čím vlastně procházíme po tím městě a nějak to ovlivňuje. Určitě v tom jako detailu nějak na nás musí působit i ty materiály, i ten tvar nějaký. Je to ten detail pořád. Tady je takový předěl typografie a fenomén nebo problém všech měst jsou výlohy. Toto je vizuální bordel. Věřím tomu, že majitel tabáku jako bude říkat, no, tak to náš ten tabák krásně vyniká. A ty počítače, hlavně, že to je krásně vidět, jako ten počítač, modrá obrazovka, všechno ostrý a je to super. A hlavně tam vidět, že tam máme i tady tento počítač a spektrum. Je to dlouhá cesta, náročná cesta na nás, na grafických designérech, na architektech, nejenom na nás samozřejmě, na lidech, kompetentních lidech nebo nekompetentních lidech, kteří bohužel tady tyto věci povolují. Je někdy zvláštnost, že se setkávám spíš s tím, že dělají problémy památkáři, aby povolili nějaký si vyvěšený štít pro nějakou dobrou kavárnu, která zohledňuje ten prostor, zohledňuje tu architekturu a v tomto případě tady to povolí. Ale to by člověk mohl projít po kterýmkoliv městě a nafotit spektrum tady těchto hrůz, který prostě vznikají a jsou méně bolestné. Je ta pekárna Krokus, to je jenom prostě typografie, jedna barva. Je to nejméně bolestný. Zvláštní, že to prostě nějak jde. Když by to bylo v tom celku, v tom celém štítu, tak typograficky jenom vyřešeno, tak by ta ulice byla možná krásnější. Ale toho se asi jen tak nezbavíme. Možná ještě těch věcí bude přibývat, budou větší displeje, reklamy, bude se to víc zmínit, takže bude mnohem větší vizuální bordel, reklamní bordel. Takže možná toto je ještě jako v pohodě, když tak se nad tím zamýšlím, že to může být ještě mnohem hůř. Ale se s tím smířit a proč to nemění. Toto jsou prvky, kterými člověk prochází, vidí kolem sebe. Jakási identita, komický, prostě typografie ve městě. Zajímavý prvek a řešení jsou vstupy do baráku, do bytu. To jsou ty detaily, které taky ovlivňují. Zvonky. Kdyby mohla, tak by ještě víc napotila zvonku, spektrum zvonku. Ale tady jako je vidět, že se drží jakási koncept, něco jednotného, stejná typografie a je zajímavý, pak jak se tam přibývají ti lidi, tak jak se tam doplňují ty nálepky, nebo vidět, že byla nějaká akce Orionu, tak tam byla i hvězdička, že prostě jak nějak, a taky je věc, že lidi se snaží být i anonymní. To je taky problém vlastně. Že tady je taká jakási anonymita a najednou, když tam je napsaný rukou to příjmení, tak vzniká jakási identita. Člověk může vysledovat podle toho rukopisu, co to je za typ člověka. I jdeme tomu, jakou barvu použijí. Je to jakýsi rozpor v té jakési jednotnosti.
ale zase po té vizuální stránce to vypadá lépe. A to je taky práce, jak vstupy do baráku, ale vůbec vstupy celkově do měst, brány města. Jak vlastně město samotný vítá ty návštěvníky. To je chyba toho Brna, že to hlavní nádraží není prostě dobře vyřešený teď a nějak to stagné, sice se to nějak buduje, ale vypadá to tam, jak to tam vypadá, takže je to jakási brána, to uvítání není zrovna dobrý, ale to okolí je fajn. Vždycky ten proces je na dlouhou dobu, takže nějak se to neustále mění. Toto pro mě je nepochopení, jako je příklad špatného užití piktogramu, bílej piktogram na odpadkovém koši. To je prostě nesmysl. A taky je tady ten detail, že jsou 2 koše vedle sebe. Pár nějakých centimetrů od sebe. Tomu nerozumím, proč jsou takhle vedle sebe. A jako po té ulici jsem našla takových různých jako koš, které byly. Nechápu. Proč to tak je? To nevím. Kdyby to aspoň bylo na jako tříděný odpad, ale to bylo jako to mě přišlo k bavení spíš tady. Zajímavá typografie, architektura, nápis. Je to nějaký klub, není to vůbec podstatný, ale že lze propojit tu architekturu zajímavě s tou typografií. Je to nepatrný detail. A tady je část vlastně ulice. Je tady naznačený nějak hodně osekaně kanály. A to je věc, čeho si hodně všímám, kde se objevuje ta identita toho města a kde se dá dost pracovat. A je to, co vlastně, když sledujeme opět zase tu texturu. A ten kanál nám sděluje, nebo ten kryt, dejme tomu nějakých rozvodů, nebo i kanál, tak nám sděluje nějakou si frekventovanost toho místa a jakousi identitu nám to vytváří a něco sděluje a každá ulic v podstatě má, to jsou kanály, jdeme tomu z New Yorku a opravdu jsem našla velký spektrum těch krytů, ale nejenom tam, po různých městech. Člověk i vidí, kde jsou použity ta dlažba. To jsou ty drobné detaily a určitý sdělení. A můžeme s tím, toto je švýcarský kanál. Jednoduchý. Je to jakási grafický obrazec, geometrický obrazec. Jako je těžké to popisovat, když vlastně jsem grafický designer a vidím v tom to spektrum různé inspirace a jak je to jednoduchý a jak je to čistý a funkční. A někdo v tom prostě bude vidět jenom ten kanál a jenom ten kryt. Ale nebude v tom vidět, jdeme tomu, ten příběh. Jsou města, kde vlastně na ty kanály aplikují buď to své logo, anebo svůj heraldický znak. Tady to je Mnichov, tam si aplikovali svůj heraldický znak. Je vidět, že s tím nějak pracují. Jdeme tomu v Praze, mají někde aplikovaný, nebo aspoň to bylo na tom vizuálu, v tom manuálu aplikovaný na kanále logo Prahy. Je jedna věc, že když se vrátím k tomu logu Prahy a logo Brna, tak slýchám, že
je v Brně víc vidět ten vizuální styl. Ona je Brno rozhodně menší jak Praha, takže vždycky tam bude víc vidět. A je ale zase musím říct jako chválu na tu strategii města Brna, kancelář strategie města Brna, která vyloženě pečlivě pracuje na tom propojení a zapojení toho vizuálu. Takže je to otázka lidech na tom magistrátu, jak pracují s tím grafikem, jak spolupracují a jak sami chtějí a dávají tomu tu důležitost. Tady je chodec z New Yorku piktogram. To jsem říkala už na začátku, že každý město má své úplně jiné piktogramy, ty základní, kterými komunikuje po té ulici, po těch komunikacích. A i ty semafory vlastně u přechodu, tak tam mají úplně jinak jiný panáčky a jiný zákaz, kdy můžete vstoupit do vozovky, kdy nemůžete. A nejenom prostě po celém světě jsou ty piktogramy jiný, ale pořád vás navádí dobře. Tady je ukázka velkého chaosu, informací. I když ty piktogramy jsou dobrý, ale je to chaos jak nahoře, tak dole máte nějaké informace a to se asi nezbavíme a je to prostě chaos, ale je fajn aspoň, že ty piktogramy jsou dobrý a musím říct, že piktogramy v pražském metru, orientační systém pražského metra je velice dobře zdařilý a funguje a mám pěkný jako vizuální styl toho metra. Vizuální smršť nějakých informací pro turisty a občany. Některé ty piktogramy můžou být komický, ty stylizace. Ukázání zákazu, dvojitýho zákazu za plotem zákaz, že prostě tudy ne, nebo nějaký zákaz někde v Itálii. Tady se přesouváme do další části kreativa. Nechápu. Šipka na stromě a ještě jednou šipka zvýrazněná, jestli jsme to málo viděli a sledovali. Je to někde v lese u újezdu u Brna, nepodstatný, ale je to jakási kreativa lidí. Velký spektrum šipek. Tady je důležitá část a to je světlo, architektura, osvětlení ulice, pracování světla spíš v ulicích v městech, že možná tak na mě tak působí, že se málo jako kdyby pracuje s osvětlením ve městě, nějakým tam úplně jiným osvětlením, než tom centrálním s tím lampy klasický. Určitě je to otázka financí, ale lze s tím pracovat nějak jinak, že vlastně to osvětlení dodává tomu městu atmosféru, dynamiku a se dostáváme k tomu začátku nějakou identitu. Že tím osvětlením můžeme udělat dost a tady toto je osvětlení nějaké televize někde v Tokiu, kde ještě je to propojeno s typografií, odčítání času, ale že je to vytváření jakési identity, kde pak, dejme tomu, lidi se můžou scházet a vzniká z toho nějaký komunikační bod, prvek. To je taky důležitý pro města mít nějaké to místo toho srazu, kde se lidi budou scházet. Člověk by řekl, že to není důležitý, ale je to důležité pro tu vytváření, rozvíjení té identity, toho života v tom městě.
nesmí se tady tyto věci opomíjet, ale podle mě si myslím, že to je důležité mít ty srazové body. Mně přišlo zajímavý v podchodě někde v metru Tokio, tak jenom jak pracují s nějakou plochou, že to není reklama, ale že to je jakási nálada, nějaká atmosféra té části někde prostě v Tokiu, že můžeme takhle i s tím pracovat a hned to nezaflákat nějakou reklamou. Ale ta otázka těch peněz, toho, jestli to prostě